Sním či vidím, v dáli vidím malou tečku, v ruce ouško od hrnečku. Černá káva voní a já hledím dál. Co se bude díti dál? Ještě nevím, co to je. Tečka je již o kus větší, avšak rozpoznávám ji sotva stěží. Černá káva voní a já ještě jednu kostku cukru vhodím. Život má být sladký přec a já hledím do nebes. Nebo zírám na stroj modrý, který letí jako blesk. Ne, já hledím do nebes. Žít či nežít? Toť otázka. Vždyť život je jak procházka. Někdy kratší, někdy delší. Říct si, jaká bude, jde však stěží. Černá káva voní, tečka je již o kus větší. Avšak stále nevím, co se zatím zjeví. Káva je již chladná, jako raně rozazrána, a já hledím vdál, hledím vdál. Život žil jsem, dá se říci, pěkný. Snad jsem nebyl často vzteklý, chyb jsem dělal požehnaně, až mě z toho svrbí dlaně. Tečka je již o poznání větší, avšak rozpoznaný je pořád těžký. Jeden čas jsem žil i život krušený, často jsem byl i výbušný, občas jsem ublížil i hodně a mnohokrát už mohlo být i po mně. Nevím, čím jsem si zasloužil tu milost, vždyť byli lidé mnohem lepší, a v hrobě už dávno leží. Konvici s vodou opět zapínám a nad sebou hlouběji přemítám. Co jsem mohl dělat lépe, neskončím snad někde v pekle. Peklo, ráj, jsou to jenom pohádky, realita nebo fikce. Jsem snad podveden. Jsem jenom částí říše složené z mikročástic a nic více. Je to těžká otázka. A ještě těžší odpověď. Nevím, zdali k ní má smysl hledat klíč. Jedno však vím jistě, že o tu jednou půjdeme pryč. Kam a kudy půjdeme? To je otázka také naší víry. Pokud žijeme slušně, nebojíme se ohnivé síly. Dívejme se k světlu, pak vyhneme se jistě peklu. Pokud však si někdo myslí, že po smrti nic není, možná má svoji pravdu. Bude v zapomnění. Naděje je krásná. A tak raději hledím do nebes. Tečka už se blíží, už je hodně blízko. Možná budu mít již tísko, že ji brzo rozpoznám. Černou kávu si já opět dám, je již pátá, šestá, nevím sám. Teď se v dáli něco blízko. A ta tečka je u toho tak blízko. Vypadá to jako srpek, avšak víc nevidím stále.